Ahoj, děti, podíváme se na stranu 63. Je nadepsána desetinná čísla a já zde vidím několik žlutých rámečků. Takže my si je představíme pomocí tady té animace a začneme se zapisováním desetinných čísel. Tak, tady je nějaká úvodní chytrá věta, přečteme si Každý celek můžeme rozdělit na libovolné množství částí. Mhm pokud celek rozdělíme na 10, deset, desetiny, sto setiny, tisíc, tisíciny částí, můžeme tuto skutečnost popsat pomocí desetinného čísla. Aha, takže když to rozdělíme na 10 částí ten celek, tak tomu říkáme desetiny, když na sto částí, tak tomu říkáme setiny a když na tisíc částí, tak tomu říkáme tisíciny. Aha, a zapisovat to můžeme pomocí desetinného čísla. Fajn. Tak tohle by byla ta úvodní věta a čím budeme pokračovat? Zaměříme se na případ, kdy celek rozdělíme na deset částí, na desetiny. Zapisování desetinných čísel. Desetinná čísla zapisujeme pomocí desetinné čárky. Před desetinou čárku zapisujeme počet celků, za desetinou čárkou zapisujeme desetiny. Tak to si musíme nějak ukázat. Trošku tomu rozumím. 14, čárka, 6. Takže co? Tady je 14 koleček. Aha, takže před desetinou čárkou jsou celé. Tohle je ta desetiná čárka. A tady za desetinou čárkou zapisujeme desetiny. Takže 14 celých 6 desetin. Můžeme je zapsat i pomocí smíženého čísla. Takže těch 14 celých uhum, a těch 6 desetin a to je zlomek 6 Stejných částí z deseti, takže 14,6 6 desetin. 14,6 desetin. Takhle to čteme. Mhm. Takže ještě jeden příklad by to chtělo desetiná čárka před desetinou čárkou celky, v našem případě 5, a za desetinou čárkou ty desetiny, v našem případě 3 desetiny. 5,3 desetiny. Takhle bychom to měli přečíst, to se podíváme až na konci. A teďka zápis pomocí smíšeného čísla 5, celých a zlomek 3 desetiny. Takže tohleto a tohleto vyjadřuje úplně stejné množství. 5,3 desetiny. Čteme takhle zápis desetinného čísla toho našeho. Tak, takže jsme si na tomhletom videu řekli, jak zapisujeme a čteme desetiná čísla.